Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně vítám u vašich láskovin. Já si tady zamíchám karty a mrkneme se na to, co je tu pro vás na skladě. Kartu z andělů nebeského Avalonu. Jednu z karet jak nahoře, tak dole. Jednu
ze jiného poselství. A jeden zlatý kartopád. Tak. Pojďme se podívat, co vy sami o sobě. No, ukazuje se tady na určitou míru izolovanosti od toho druhého. Máme tady zeď, velmi tlustou zeď, která odděluje pana Rohlička od paní Rohličkové. Ale zároveň je to karta takové jako všeobecné spokojenosti, protože člověk je zajištěný, má k dispozici to, co potřebuje. Ukazuje se to vlastně na velmi takový rušný městský život, i když ne všichni budete bydlet ve městě, ale to takové jakoby společenství lidí, které mi jsou blízcí. Nicméně to, co mě sužuje nebo vás, je ta vzdálenost nebo ta oddělenost od toho druhého. Druhého voláte tím, když řekněme, jste víc vyladěni, když nepřihlížíte tolik ke své rozmrzelosti. Máte tendenci jako tikat mezi rozmrzelostí, tak jako tady vidíte pana Rohlička, jak nervózně kope do kamínku, mezi tou rozmrzelostí a takovou, jakoby takovým nadšením pro život. Ale spíš tím nadšením pro ten život toho druhého přivoláváte. To, co přinášíte tomu druhému, jsou jakoby touhy po změnách, jako touhy potom opustit staré známé břehy a vydat se někam jinam. Ať to je myšleno jakože geograficky, anebo je to myšleno jako i v rámci nějakého svého vnitřního putování, že jsem ochotný odvrátit se od nějakých svých starých zkušeností a jít vstříc těm novým. Odháníte toho druhého tím, že neděláte to, co vnitřně víte. Ještě přesněji by to bylo, že vlastně pořád přemýšlíte, jestli to, co vám přišlo, je to správné. Takové přemítání na entou toho druhého, jako nechci říct, že dovádí k šílenství, ale nechce to poslouchat. A když už vám to přišlo, proč to prostě jako jednoduše neuděláte? To, na čem nesejde, je, jak moc se od toho druhého odpoutáte citově. Nesejde na tom, jak moc chladně se k němu chováte, jaký odstup k němu udržujete. A také nejde o to, jestli si jdete za svým cílem. Jo, jestli máte jasno. Konec konců, jasno mít nemusíte, ale není třeba o tom jako přemýšlet nahlas. Ten druhý sám o sobě je také spokojený. Je tam vidět taková, řekněme, určitá vybíravost, že se tak jakoby vybírá z toho, co je mu k dispozici. Samozřejmě se vybere to lepší, nebude se vybírat to horší. A i takový postoj může mít trošičku vůči okolí, jako vůči druhým. Jo, že si vybere ty přátelé, se kterými chce kamarádit, a vybere si tu správnou partnerku. Jo, taky trošku piky. A toho druhého, neboli vás, volá tím, že je neomalený. Jako vás to vlastně přitahuje. Jo, ta jeho neomalenost, taková určitá drzost. I mi chodí někdy k kňouráním, i takovou jako kňouráním nad nespravedlností světa. Proč zrovna mně se tohle stalo, že jsem teď jako uvíznutý, nemůžu se posunout kupředu, i tímhle. Že se trošičku staví do role oběti. Volá toho druhého tím, že je nemohoucí, nemůžu něco ze zdravotních důvodů, nemůžu něco z finančních důvodů, nemůžu něco, protože je moje situace komplikovaná, ale na druhou stranu mu to nebrání v tom být i neomalený. To, co přináší, je zcela jasně to, co si myslí. Což není to samé to, co cítí, není to spojené s pravdou svého srdce. On dokáže říct věci, které vás jako zabolí, moc nad tím jako nepřemýšlí, ale vkládá to do toho vztahu jako
jasnou kvalitu, možná právě proto, že vy zase moc jako přemýšlíte a přemítáte. Odhání vás tím, že je až jakoby příliš na peníze. Jakože o ně se stará, ale chodí mi trošičku sobecky, trošičku neomaleně, jakoby s těma penězma zachází, že vás do toho vlastně nepřizývá. Opět si dokážu představit, že za vás nezaplatí, když vás někam pozve. Jo, že si budeš šušťat ty peníze v té svý peněžence a bude si je přepočítávat. To je úplně turn off, jako. To je něco, co vás teda vůbec nepřitahuje, ale naopak si řeknete, Kriste, pane, na čem nesejde, je, jak moc je spravedlivý, morální, nesejde na tom, jak moc stanovuje řád, pravidla, vy podle nich stejně nejedete, takže co? A výsledné vaše energie jsou vlastně o vyrovnání, že vlastně dávání, přijímání je tady v rovnováze, i když to zní zatím celkem strašně, jako jak jsem to rozložil. Pojďme se podívat na anděle hvězdného Avalonu. Cezajel, matka země, otec vesmír. Když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. Asi už je to po druhé, co ta karta tady padla v rámci láskovin, a ono to odkazuje k té úvodní kartě těch hádek. Jo. Takže to máte jako potvrzený, že to je vaše téma. Co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak je tu velblud a princ putují za vodou. To je, co se po vás vlastně chce. Nějakým způsobem se po vás chce, abyste spolu putovali za něčím, za nějakým cílem. Ale nic jiného než taková tichá modlitba o to, aby se to stalo, o to, aby to proběhlo tak, jak má. Víc jako nezmůžete. Stejně tam je fáze té výhně. Prince s velbloudem putují sice za vodou, ale přes obrovskou výhení, přes poušť. A nemůžou ji nějak minout, nemůžou ji nějak obejít a stejně tak se dostanou do cíle cesty, takže vlastně super, jo, že zvládnou tuhle zkoušku, takže i ty energie vzájemné jsou tou vaší výhní. Z hvězdných poselství je tu, dokážeš si představit, že už není nic, co bys s druhými mohl sdílet. Je docela pravděpodobné, že tam to nastavení není, jo, pro nějaké hlubší sdílení, že to vypadá, že vy se nezajímáte o toho druhého, on se tak o vás úplně moc nezajímá, trošku si lezete na nervy, ale možná to je ta správná hloubka pro to putovat spolu za tou vodou. No a ze zlatého kartopádu tu máte kartičku Roztáhni perutě, ukaž svou krásu, nechej zářit své charisma, žij své kouzlo, jednou objedeš svět, teď to však není. Že i když tady máte, že přinášíte ty nové začátky, možná i nějaké cesty, tak spíš kratší. Na nějaké cestování, ej chuchu, juchuchu, do světa to není. Ale rozhodně nemáte potlačovat svou krásu, svoje charisma, jenom protože on to třeba neocení. Nebo ona, podle toho, na koho se ptáte. Tak takhle vyjevily karty pro vás, skopci. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.